10 hodin ráno. Všichni jedou směr do centra. Jsme teďka vyšli ven z naší budovy a koukáme, že je totálně leje, tak nevíme, jestli máme jít do toho deště nebo počkat chvíli, jestli to nepřestane. Nevím. Chtěli jsme jít já na nechty, najít nějaký salon a Vláďa se ostříhat. Ale, a oholit. Ale nevím, no. Takhle jim to úplně zamokříme, když půjdeme v takovém lijáku. To jo. Jako nechce se mi moc do toho lijáku, ale... Kdo ví, jak dlouho trvat, že? Co zase budeme dělat? No právě. A to ještě zrovna na večer máme naplánovanou vyhlídku na město z toho nejvyššího bodu tady v Bangkoku a nepůjde vidět nic, je totálně zataženo a kdo ví, jestli nebude úplně zavřená ta nejvyšší vyhlídka, protože tam psali, že za nepříznivého počasí není otevřená kvůli bezpečnosti, takže možná to by byla škoda, no. Ale šance je, že nám to nevyjde. My jsme to samozřejmě objednávali dopředu, protože jakoby na ten konkrétní den, kdy tady jsme, takže jindy bychom ani nemohli. No ano. Počasí Našek zatím nevychází. Na to, jak nám celá dovolená vycházela, tak Našek poslední den tady v Thajsku a nic, no. Natáčeli jsme tady teď posilovnu a našli jsme tam váhu, jenom takovou úplně obyčejnou, tak jsem schválně ze zvědavosti zkusila, ukázalo mi to nějakých 96 nebo 7 kilo, ale potom ji zkusila i Vláďa a jemu to ukázalo 79 nebo kolik? No nějak tak, takže o 3 kila asi míň. O 3 nebo 4 kila míň, takže si myslím, že to stejně nebude i u mě a budu tak nějak na té 100 nebo 101, což by asi odpovídalo, ještě jsme teď po snídani. Takže uvidíme potom doma na mojí váze, no. A nebo jsme tady oba tak těžce zhubli. To je druhá možnost, ale spíš to nepravděpodobné. No to asi ne, no. Tím, co tady všechno jíme za dobroty a tak. Tak jo, no my si jdeme schovat a počkáme asi, až přejde ten déšť, jestli vůbec přejde. A uvidíme, co bude dál, no. jsme zase v bangkokském metru. Když tak pršelo předtím, když jsme se viděli naposledy, tak jsme se rozhodli, že se vrátíme zpátky na ubytování, na pokoj a počkáme chvíli, než to odezní. A přestalo pršet zhruba tak po půl hoďce a říkali jsme si, že nevíme, jak to budeme stíhat, protože máme objednanou už tu vyhlídku. Takže jsme si našli ještě Barbara a Nechty poblíž té vyhlídky a rozhodli jsme se, že rovnou pojedeme do toho města. No, našli jsme si autobus, že by měl jet přímý zrovna poblíž té vyhlídky, té věže. Tak jsme čekali na zastávce a nevím, 15 minut nebo kolik, možná i díl. Už tam projížděli ty stejné čísla pořád dokola a ten náš vůbec, ani tam nebyl nikdy napsané to číslo. Takže jsme říkali, že tam asi nebudeme dál čekat, jako, že nevíme prostě, co se děje nebo tak. A šli jsme zase na tu loďku, jak jsme jeli i včera. No a tam jsme taky čekali a nic nejelo. Ale už se tam začali pomalu scházet i další lidi, takže jsme věděli, že ta loď nakonec pojede. A jo, takže jsme se dostali zase k tomu metru, jak včera. A teďka jedeme pár zastávek a vystoupíme zhruba kilometr od té věže. A buď zkusíme ještě nadzemní metro, anebo to dojdeme pěšky, uvidíme, ještě se domluvíme potom. A máme ještě pár hodin času. Na ty Nechty nevím, protože netušíme, jak dlouho to bude trvat, ale možná tam teda najdeme nějaké toho lidství a necháme skulturní trošku Vláďu, protože ten vypadá už těžce zarostla. Že? No jo, to už potřebuju, no. Takže oholit, ostříhat trošku. Já jsem přemýšlel, že bych si koupil i tady jako nějaký holení nebo žiletku, ale zase jsem si říkal, že abych jim to tady nějak nezanesl, ty trubky nebo tak, protože tady se jako už ani to neodtýká, no, pořádně, neodtýká nic a to, tak asi bude lepší, když skočím rovnou k tomu Barbarovi a nechám se oholit. To jo, tak uvidíme, jak to dopadne, kolik to bude stát. Ještě jsem zapomněla říct, že mě úplně fascinují ty lodě, ta lodní doprava. Je to praktické, jde to rychle, protože jinak silnice jsou úplně ucpané. My jsme včera jeli z centra do našeho ubytování nějakých 15 kilometrů, snad přes hodinu, nebo nevím, šílený úplně. Takže ty lodě to tam prosviští, to je parádní. Ale co se mi na tom nejvíc líbí, tak uvnitř jsou dva pracovníci z každé strany. A oni vždycky, když se blíží nějaká ta zastávka, to molo, tak oni vyskočí ven a namotají tam provaz na takový kůl, aby ta loď se trošičku stabilizovala a lidi mohli nastoupit a vystoupit. A hnedka, jak se to jakoby proběhne, tak to hned odmotají a naskočí zpátky a ta loď hned jede. A trvá to třeba jenom 5 vteřin, to je hrozná rychlovka. Mně se to hrozně líbí, baví mě to sledovat. Zkusila jsem to i natočit, jak jsme vystupovali, ale zrovna tam stálo hodně lidí, takže to bylo trošičku pomalejší než jindy. Většinou to je fakt úplně rychlovka, ale určitě vám to tady dám do toho videa, abyste se mohli taky podívat. Jo, a lístky se platí přímo v té lodi. Vy normálně nasednete a ten člověk, co tam pracuje, tak k vám přijde a po nás chtěli vědět, kam jedeme, do jakého přístavu, na jakou zastávku, ale zdá se mi, že místních se neptají, že tím automaticky dají nějaký lístek, nevím, no. Takže jsme to měli zase za 20 a 20 bátů, takže 40 dohromady. A dobrý, jako líbí se mi to ty lodě, no, parádní. Trošku to houpalo, byly vlnky, ale nebylo to tak hrozné, jak ten trajekt na Kohlan. Jenom jsme vylezli z metra a takhle to tady vypadá. Nakao Summerall. Tady jsou takové hoty za stovku.